A je to tady, přátelé, avizovaný okamžik, kdy ve Snídani s Novou rozpoutáme zápas mezi tvářemi nebo dámy z televize Nova a také dámami, které vyhrály první místo na světovém šampionátu v Montrealu v nohejbale. A právě teď můžeme odstartovat historicky první nohejbalový zápas ve Snídani s Novou. Ještě můžeš jenom připomenout všechny ty tituly, které už dámy získaly, jo? Ano, to tak, bylo úplně jasný. Dámy získaly, jsou to mistryně Evropy z roku 2011, mistryně světa z roku 2012 a teď získaly první místo v kanadském světovém poháru v Montrealu v roce 2013. No a dámy, tak ty dokážou pěkně mluvit, občas se i hezky usmějou a sem tam vám řeknou i nějaké vlídné slovo. Tak pojďme ještě představit tady našeho komentátora Michala Hrdličku, který všechno bude komentovat, a potom tady je také trenéra Jiřího Šmejkala, který se bude třeba vyjadřovat ke kopací technice našich milých kolegyň. A co budeš dělat ty? Já se budu smát, já jsem tady od toho. Ty si běž odpočinout, už já jenom představím zahajovací sestavy obou mužstev. Nejprve tedy šampionky pod vedením trenéra Jiřího Šmejkala. Ten namixoval následující zahajovací sestavu. Kvarteto Kateřina Červenková, Lucie Fischerová, Lenka Cibulková a Olina Řezáčová budou bojovat proti kvartetu dám televize Nova. Máme tady Katku Němcovou, Hanu Mašlíkovou, Zorku Kepkovou a Janu Marečkovou. Favoritky jsou jasné, jsou samozřejmě po naší levici, takže přátelé, můžete se do toho pustit, máte servis. Mimochodem hraje se na 3 vítězné body, abych doplnil ještě základní informace. Jana Marečková podává. Výborně, výborně. Velice kvalitní servis, ale překvapivě se s tím kvarteto outsiderek poradilo. A už je to v autu, no, tak... To je zahřívací kolo, dobře. Chtěl jsem říct, že má obráceně boty, ale žádné nemá. Takže 1-0 pro šampionky. Mě budou svědčit, podívej se! Hezky, bravo. Bravo. Já musím zatleskat. Manévr, je to 1-1. Servis tady být na straně dám televize Nova, tentokrát si to vezme na paškál Zorka Kepková. Hraj. Technika v ohrožení. Co zatím říká Jiří Šmejkal? No tak je překvapení, je to vyrovnaný a stačí jeden bod a rozhodující bude drama. Dobrý balón. Stačí? Dobrý balón. A hrajeme. Ještě. Dáme bohužel, asi to viděli všichni diváci, tady to spadlo víckrát, než to mělo. A ještě jste dostali takovou deku, no. Tak ale musíme zatleskat. 2-2, abych to ukončil plichtou. Souhlasí s těmi produkční, který tento bizarní nápad vymyslel, je to zimodílný. Takže děkujeme všem zúčastněným. Je to plichta. Nemáte se za co stydět, alespoň některé z vás. Já jdu z druhé strany. Tak dámy, plácněte si taky se mnou, bylo to báječný. Úžasná záležitost. Teď ještě, jestli bych vás mohl poprosit o jednu věc, abyste ukázali, jak jste nadané sportovkyně, tak představme si, že tato pláska je limba a jestli byste nám ji tímto stylem taky mohli podlézt. Asi nebude problém. Ale pozor, že limba, tedy takto. Dobrý, báječný výkon. Děkuji moc krát. Pojďme se posadit a pojďme rozebrat veškeré věci ohledně nohejbalu. Chybí nám tady totiž stoleček, ale to vůbec nevadí. Já ještě jednou připomínám to, že dámy Kateřina Červenková, Lucie Fischerová, Lenka Cibulková a Olina Řezáčová a taky trenér Jiří Šmejkal se vrátili z Montrealu, z Kanady, kde vybojovali první místo na světovém šampionátu a tedy vyhráli zlatou. Měli jsme tady krásný poháry. Řekněte nám, vy jste se vrátili prý na konci srpna, jaké jsou ještě vaše dojmy? No tak jsme hrozně rádi, že jsme tam vůbec byli, že konečně jsme se podívali někam dál, protože vlastně zatím jsme jezdili jenom po Evropě, tak je hezký to míst trošku do dalších zemí. Jsme rádi, když se připojují zase další celky, protože když se to jenom kope v Evropě, furt to má jako malej význam ten nohejbal, tak rádi bychom, aby se to rozšířilo. Takže konečně jednou za velkou louží. No. Tohle je otázka, nevím, jestli na trenéra nebo na vás, dámy, ale zajímá mě, jaké jsou vaše další ambice, protože toho času moc nemáme a mě zajímá, jestli máte nějaké další plány už do budoucna, kde se zase nějakého poháru zúčastníte. No tak na konci, nebo na začátku listopadu jedeme do Košic na mistrovství Evropy, kde vlastně
Jim to zase natřete, ano. Potřebujeme jim to zase natřít. Budou tam hlavně Slovenky, což jsou naše největší soupeřky a tam je to vždycky, ten zápas je úplně a toužíme to vždycky vyhrát. No. Jasný. Teď jsme zrovna na vlně, že se nám daří, takže snad. Musím Určitě říct, že trošku z mého šovinistického úhlu pohledu to moc nejde dohromady, že jo? Dámy a kopací techniky nebo sport, ve kterém se kope do balonu. Kdy jste vlastně začali s nohejbalem? Tak já před 18 lety už na střední škole, takže tak nějak už to ke mně patří. A teď mi ještě řekněte, co na to říkají vaši chlapi doma. Že mají doma takovou sportovkyni úspěšnou, nohejbalistku, tak přece jenom je to docela netradiční sport, tolik žen ten nohejbal nehraje. No tak naši chlapi většinou hrajou nohejbal taky, takže ty nás úspěšně porážejí, takže zase si to moc vyskakovat nemůžeme. Ale tak ty časy se krátí, že jo, pomalu. Ještě to chvilku bude trvat. No a počkejte, ale když jste se vrátili třeba, když vás porážejí teda ty vaši páni, tak když jste se vrátili z toho světového šampionátu z Montrealu, tak jste řekli, hele a ty máš jako třeba zlato z Montrealu, ty jsi jako mistr světa, co? Já jsem to právě chtěl říct, že můžou být kluci na holky pyšní, protože opravdu to, co dokázali za tu svou kariéru a ještě nekončej, tak je fantastický a hrozně jim to asi každý přeje. My vám strašně moc děkujeme, přejeme vám to a doufáme, že uspějete nejenom ve Slovensku, v Košicích, ale že se vám bude dařit i nadále tak jako doteď a hodně štěstí do dalších zápasů. Budeme se snažit. Strašně děkujeme za pozvání. No a hrozně moc se těšíme, že zase někdy dorazíte k nám a opět vyzvete naše dámy. Bylo to parádní. Byla to fuška. Tak díky, že sledujete Snídani s Novou, buďte s námi dál.